Lásky. Podívej se na moje krásné dělo. To se máš dělo na modra, že? Jo, a americkou vlajku napředu. Fuj. Pé. Že prý v Americe by se prý dalo koupit Shermana za nějakých ani ne půl mega. No ale chtěl jsem nějak dovíc, že jo? No a další 3 miliony stojí ho sem dovést. Ne, díky. Ale jako, ono by to mělo jednu výhodu, že by s ním mohl jezdit tam a vždycky bys ho měl v té garaži v té Americe. A vždycky bys tam zel na dovču, projížděl by se tam po jejich pouští, tak by zase jel domů. Jako to by byla dobrá dovolená. Prince jako na nevím, ale nic, koupil jsem si tam, neříkal jsem si, že bych ho mohl potáhnout. Nechceš jet se mnou? No tak jo, tak jedem. Nemám rád tuhle mapu, protože ty skurvený metka tě tady furt bou snipy. Ale já bych si koupil, že? Já bych si koupil Artin Lane 12. Karo de Spaghetariaro. Určitě. Ale je zvláštní, že ta S75 svítí, ale ten Reino Charanto to je vedle, on je tady, rychlej, tak on nesvítí. Ten Reino Charanto má asi dobrý spotter. Já jsem úplný Američan. Ježišmár, já to je hrůza. Vidíš? A teď se rozviděl. A teďka trefím Reino Toronto. To bylo těsné. Jako vážně? 141? No jo, no, Hčka s ochromením jsou k ničemu. Si nezjistil ještě. Ale těma dvěma to ohlásí, že je to červený. Jak ta H4 se kouká. Prostě. Tak NPC face je taky dobrý. Škoda, že nesvítí. Spotu. Čakal, Reino Charanto je modrý. Už je... Je Artina. Zastřelíme tak nic. Tak, co zastřelit? No tak AFace, no ještě. Dobrá rána. Ale to by musel svítit, ty vole. Rána je, ne, tam. Proč on kouká jinam? Aha, to je na pásu, ten debil. Trefím AFace. 10-15, ten debil. Ty míš. Vypadá to, že je to šla přímo skrz. Co to je to ten háčko? Já to cinkl do zadku. Jo. Co to je za tank? Hej, můžeš to probít tu 268 už, ty vole. Fužo, ty konečně ty. Já zabiju a FAZ se netrápí. Tak nic. Ale jde to pro kde to by mě zajímalo. No a teď dám snapshot, ty vole, co to je? To hra, ty jo, to je hra. Meow.
No. Gary, you are not a... Pálím na motiona! To bude bolet! 25 damage, motion, pěkně. Ale on si to vyléčil, toho chromeň, potvora jedna, mizerná. Brané, možná Proge to bude tady. Nesvítím, takže tam není. Tak kde jinde by bylo? Oh, hello there. Jsem říká možná. Není tam, nesvítí. Tak kde bude? To nechápu. Na jedničce třeba. Je tam nahoře, ale až teďka tam dojel. Ale je. Ale no tak. Já jsem ho netrefil. Ha, zmizel během dvou sekund. Damage. Zase skoro 4k damage, to je ňam ňam. Co se máš? Super tank, to jsem musel vždycky. Ale v základu moc ne. V základu rozhodně ne. Krásná šestiminutová bitva. Taky jste odstřelovač. Heavy no. Já to použiju, potřebuji XP na tento tank. Teda na art.